Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky, všechny fanoušky těžkých nákladních aut u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a my máme dneska další super zakázku záchranné lano. Naším úkolem bude k pomocnému nádraží, který se teda na mapě nachází tady, pojďme si to hnedka ukázat, dovést dvě velké roury. Cesta bude úplně stejná jak s raketou, akorát, že pojedeme tady s tím super těžkým velkým návěsem. Takže já jsem zvědavý, jestli jsem si náhodou nevzal moc velký sousto, ale říkal jsem si, že to prostě zkusím. Mám tady tu cestu tak nějak jako, řekněme, připravenou, takže jednak budu využívat těch svých pontonů, co tady natáhali ti ženisti. Což divé se úplně v pohodě ten jakoby zvládá, takže toto je pohoda, tady stojí u ženisti. A myslím si, že jsou tady dvě akorát slabý místa. Jedno slabý místo bude tady ten sjezd dolů a druhý slabý místo bude tady to esičko. Pokud toto všecko zvládnu, tak si myslím, že potom už na té cestě, krom toho, že se budu trošku jako zapadávat do sněhu, mě už nic jiného netrápí. Tady možná ten výjezd, tady si budu muset povolat tady tu Tatru, ale to je prostě podle mě jediný, co by mě mohla na té cestě jako tak nějak zastavit. Hele, uvidíme. Jo, schválně, říkal jsem si, že prostě velcí řidiči musí udělat velké činy, tak jsem se do toho obul. Jo, ono, dívej se, už to tady trošku ne, v pohodičce. Jako odvozit s dvouma návěsama na pět pozic, to umí každej. Ale odjet to se super těžkým návěsem, to už prostě umí Krobot a pár dalších řidičů. Jo, takže uvidíme. Podíváme se na to, jestli to zvládnu nebo ne, já jsem sám zvědavej. Cestu máme postavenou, tak nějak bych to měl jakoby určitě zvládnout a ono bude možná problém to tady vůbec jako naložit, že jo. Ale uvidíme. Tak, tady hnedka tady zleva, OK. Paliva máme dost, navíc tam je cestou benzínka, takže to bych se nějak netrápil. A jak říkám, cestu máme trošičku postavenou od těch ženistů, takže tady si pojďme najet hodně jako takhle ze široka, abych to mohl potom pěkně vycouvat. Tak, ještě. Tak, je tady dost těch rour, tak pojďme se na to podívat, roury, velká roura, jedna, druhá, no tak to jsou akorát vony. A to nemůže moc vážit ta roura, jako jo, jako určitě to nemůže vážit jak se to bude tak ta raketka, no, že jo, ta raketa to jsou takový, to je taky taková velká roura. Akorát, že to má ještě ventil na začátku a na konci, no. Tady ty rovry, ty jsou bez ventilu. Tak, pojďme na to, šups. Ale můžu jet zatím podle mě na automat a pojďme si dát, já to nepoužívám, ale měl bych zapnout majáky. Když vezeme dvě velké rovry, tak to už musíš vést jako s majákama, to se jinak nedá. Tak, no a říkám, pojďme na to. Doufám, že už teďka neutáčíte oči sloup. No, tady se dostáváme za mě prostě do velmi kritického místa. A jestli neprojedu tady toto, tak mě to bude mrzet, no. Ale uvidíme zatím, jako jak říkáme my řidiči, nebudem stahovat gaťata, dokud není brod. A kdo se bojí, nesmí na Amur. Ten nájezd je tady dobrý, jo. Hele, já si myslím, že to bychom měli dát, jako. Jako vezmu to hodně ze široka. Aha, tak tady už to tady trošku začíná haprovat. A no. No, dobře. Dobrý vědět. Tak co tam je vzadu? No tam není nic, takže pojďme se trošku přitáhnout zpětně. Tak. To je ono.
Tak. A teďka to teda musíme vzít tady takhle do kola. Teď už by to mohlo vyjít, ne? Jo, to vypadá, že to vyjde. No a teďka se prostě dostáváme opravdu za mě do sekce, kde se bude rozhodovat, no. Buď to tady stočíme, ten... No kolik to může mít, jo? 50 metrů? Nevím, nedokážu si... Ale když to teďka vidím, tak to... No, to bude asi spíš horší tam potom mezi těma skalkama, no. Tady asi u těch stromečků ještě na pohodu. Ajajaj, to jsem asi nečekal. No hele, dívej se, opět. No, čerta starýho, tak to se zvědavej. To se zvědavej, co to tady natropí. Ale to musí jít, to mě neříkej, že to nejde. Jo, to půjde, teď už to vidím. Pojďme se dívat takhle zezadu, ať vidíme, jak to jde. Roura, super, bezvadná, toč. No hele, tak to jde úplně jak po másle. Úplně jak po másle, tady přejedeme jeden mostek, druhý mostek, tady už to máme trošku na to, nadrolený. Tak, pěkně na most. O, dívej se, to je vončo, tady toto. Toto bude trošičku, už to vidím, už to cítím, toto bude drhnout, že jo? Nebo ne? Ne, pohoda, tak to jsem si myslel, že třeba tady by to mohlo trošku. No tak to jsem projel dobře, hoši, to jsem projel dobře. To si zaslouží nějaký komentářek, jakože pochvalnej zatím. Jo, mohli bychom to tak dělat, že bychom vždycky jako... No, tak co tady? Tady to bude teda teďka možná trošku haprovat. Nevím, jak se mě tam na to stavějou ty kolesa. Jo, OK. Tady bych potřeboval... Ryc do brku. Tak, vyměnit auto. Tady stojíš teda úplně špatně, kamaráde. Pojď se, přitáhni se a jedem. Nevytáhneš se. Jo, takhle, ty se nevytáhneš, jo, to už tady vidím. Tak, to není jako, že bys byl tak slabý, to jenom tam ti ten pařízek jako v tom bránil. Tak. Vypnout motor, vyměnit auto a jedem dál. Tak, zvládáš? Jo, pohoda jazz, tak. OK, šupí to presto. No a teďka nás čeká tady, hele, tady to bude chtít asi hodně nájezd. Nejsou si jistý, že tam nejsou svodidla. A výjezd nahoru, no a je tady ten, hele, tady jo, tady to už vidím, tady už to vidím. Tak kudy tudy? No, čerta starýho, kudy tudy? No, co teď, baborať? Já si myslím, že tudy mám. Hele, trošku to tady na to. Natočíme si to tady trošičku. Tak jak v Eurotracku, tam už... Pardon, to jsem nechtěl, teďka mě úplně při... Rizobrku. Dobrý. Hlavně to nezhodit, kamaráde. Tak, to by bylo. To tady máme pěkně natočený. Tady ten šutr asi nech, na ten se vykašli. Tak pojď, zaber, kamaráde, zaber, ber ho. Tak, tahej. Šups, hi. Stará. Já si myslím, že nevyjedu tady ten kopeček, no. Ale, teďka mě to napadlo, já tady mám ty, jak oni se jmenujou, ty ženisty. A ti ženisti to vyjedou. Jedem. Počkej. Tak, pozor. Zpátečka. Jo, to je pohoda. To je pohoda.
Tak, a teďka to toč. Tak, tak, počkej, tak to bude muset asi dopředu. Trošku tady víc ještě vzít ze široka. Tak, zpátečka. Počkej, tak teďka jsem z toho trošku jelen strany zdaněk, takhle. Tak. Jo, to je ono. Já tady se točím trošku špatně. Tady se netočím úplně tak, jak bych měl. Tak, zpátečka. Tak, teďka si to převez trošku dopředu. Tak, a teď už to dám. Jo. Tak, a teďka dopředu a jedem. Jo, to půjde. To půjde. Jasan, tak, nejsou si. Tak, teďka by jsem potřeboval tady toto. Hele, tady budem opravdu potřebovat toho ženistu. Bez něho to tady prostě nezvládnem. Tak, pojďme na to. On má totiž ty, jak se to jmenuje? On má totiž ty řetězy. Tak, vyhrab se. On teda bude problém, aby ses dostal před to, že? To bude ještě, myslím, problém pro tebe, kamaráde, ale... Musíš to tam... Jo, tak tam je prostor, to vidím. Tam je prostoru, kamaráde. Tam se vyjdou až 4 ty ženisti. Možná. Tak, toč. Toč, pozor, já vím, že ti tam stojí tak blbě, ale... Jo, hele, pohodička, klídeček. Tak. Zastav. Chytni tady tohoto. A jedem. Dívej se, to táhnem ty brďo jak. Skoro dobrý. Tak co, kde je tam problém? Tak, vyměnit auto. Kde je problém, kamaráde? Hele, nic... Není nic jednoduššího, než to tady takhle... v oběd, jo? Pozor. Tady to je, jako už to vidím, no. Kde je kámen úrazu. Tak. Je tady něco dalšího, čeho by se dal chytnout? Není. Já potřebuju toto přitahovat. Potřebuju s tím autákem zajet. Ne. On jak se mě bude táhnout tady na tu stranu, to je špatný, no. Tak, ok, necháme to takhle, vyměnit auto. Jo, Rizoberku, co jsi to vyměnil? Tak, zpátečka. Tak, stůj. A jedem. Toč sem. Jede. On teda jako klouže samozřejmě na tu levou, nebo z našeho pohledu teďka na pravou. Doufám, že mě tam... Tak počkej, já teďka vůbec... Teďka nevím... Pozor, teď... Nevím vůbec, kam jedu.
Tak toto bylo hodně kritický místo, ještě že jsem tam měl toho ženistu. Protože tento teda hodně vyřešil, no. Tak, teďka to musíme jenom tady vytáhnout. A odsud už bychom mohli jet zase na klídeček. Tak, odpojíme ženistu. Já si myslím, že by to tady měl bez problému zvládnout. Vypnout motor. Vyměnit auto. Kolik máme? 141 litrů to je. To je pohoda. Tak a nás čeká ještě teda jedna záležitost, jak jsem říkal, a to bude tady to vesičko, no. To ještě tak jako si myslím, že situace, kde by to mohlo zahaprovat, jinak už prostě nevidím nějak. Jo, tak dobře, tady tyto. No dobře, tady ty. Tady ty nesrovnalosti. Tady vím, že tady by se ještě hodil jeden ten jako most, ale už jsem to tím nechtěl dál komplikovat. Tak je to tady ostrý teda, ale jak říkám, jako jednu rouru na tom to tady proveze každej, ale dvě roury, to už je prostě trošku výkon. A očividně to zatím jde. Nazdar, kámo, tady máme ještě tajgu, kdyby něco, ale ta nemá taky řetězí, no tak teď si najdi na ten největší šutr, co tam byl, no. Co toto je za řidiče do prčic, ty valíš dom, kamaráde, jako, tak, hele, pojďme na to. Tady ještě se vytočit tady v té pasáži, ale to půjde, teď už to vidím, když to teď vidím na vlastní oči, tak je potřeba jet hodně dlouho rovně. A teďka to stočit. Jo. No, hele, to je ono a tady už je to jakoby rovně, to jenom na té mapě to vypadá tak jakoby nepříjemně, ale tak, pojďme na to. No, hele, tady ta zatáčka, ta ještě trošku jako hele, tady to musíme udělat takhle. Hele, tady ten zadek. Musíme ten zadek táhnout semka. Takhle. Bude to? Jo, on už se tam ten návěs porichtuje jako. Tak a teď? Tak a toč. Jo, kamaráde, to je. Kdo to řídí, prosím tě, neřídí to krobot náhodou to auto? Jo, dobrý, je to v pohodě, to je on. To je poznat už podle stylu jízdy. Tak, pojďme na to, co tady nás čeká ještě za nějaký komplikačky. Tady možná se mě zadrhnou ty. No, jasán, to jsem si myslel. Tady se mě zadrhnou tady ty blbosti. Ale my to přetlačíme. A ještě to tady zkusíme přetlačit tadyma. Tak teď už, ještě zaber. Teď už to musí jít. Tak už to jde. Tady nevím, jestli se to nemělo jet po ledu, když jsem teďka na to koukal, ale Jedu po ledu, nebo ukradcem koledu, nebo jak to je, hele, v pohodě, nebudem se pouštět do žádných větších akcí, žádný zpívání, abych se soustředil opravdu na tu jízdu. A to vypadá hodně dobře. Tak, tam bude jedno to místo, kdy budem muset k té benzince vyjet po tom ledě, to samozřejmě nedáme ani náhodou, jo, to je jasný. A zatím jedem vážení celou dobu na automat, tak já zkusím aj teda želvu. Teďka jedem na želvu teda, protože teď to je tady trošku zasněží, no. Nevím, jestli když sem kadáme tady toto, jestli to něčemu pomůže. Na pohodu s přehledem, jak to vypadá z kabiny, no z kabiny nemám vůbec žádný přehled. Ale máš tady uklízíno, kamaráde, Tak, hele, tady nás možná
Počkej, tady, jo. Tady nás možná čeká ještě další trošku jako zádrhel, už to vidím, ty bláho. Člověk si to tak úplně neuvědomuje a na té mapě to není vidět. Můžeme dát jako rychlejší, jo, můžem. Pojďme tady fakt po té pravé straně. Tak, tak, a toč to, doleva, doleva, to půjdem, kamaráde, půjdem po levé straně, jenom to tady takhle. Hele, tady ten shooter, ta Klára tam nebude jen tak, jako. To tam bude mít asi nějaký důvod. Hele, toto a pak už jenom výjezd u benzinky, po ledu. Tady jsem se zatím teda vyhnul. Takhle, fajn. No, pak ještě tam je jedna komplikace, že ten super těžký návěs budu muset zase zavést zpátky, tyjo. No, myslím, stojí docela hodně peněz. Jakože to už tady nechceš nechávat. Můžu to dát jako na rychlejší želvu? Jo, můžu. No, hele, to odsejpá, ty brďo. Tady jdu musím rychleji, jak Bertu s trolejbusem. Jo, hele, dobrý, tady už bude jenom stoupání nahoru, tady si fakt myslím, že bude muset povolat tu Tatru. Protože, toč, kamaráde, toč. Protože to prostě ale, no, dobrý. Co se stalo? Jo, dobrý, on tam trošku tady ty stojky zavadili, ale žádný problém, co by jako měl, že jako není to problém, abych musel vystupovat z kabiny, jo. Tak, toč to, kamoško, toč to. No, a možná tady, člověče, nebude takovej výjezd, teďka, když to tady sleduju, to možná nebude zase až tak žhavý. No, uvidíme, hele, jo, hele, uvidíme. Koukám, že mě dochází palivo. Tak já dotankuju samozřejmě teďka úplně dotankovat. Tak to máme, takže paliva máme dostatek. Tak dáme si tady toto a možná to bude chtít teda navíják. No s tím navíákem to jede rychlejc, tak. Tak zaberte pánové a dámy, zaberte, tady to bude možná chtít tady ten naviják, takhle, aby jsme se dostali sem. Aby jsme tady neškrábali ten návěs od ty stožáry telefoní. Jo, hele, tak to tady, jo, tak to jsem si to blbě pamatoval, tady není žádný výjezd, jo, tak to jsem si blbě pamatoval, tak to je dobrý výjezd. Pohoda, jo, tak to je fajn. No, hele dobrý. Takže tady kolem benzinky. Já nevím, jestli budu tankovat nebo ne, ale asi ano, asi jo. Odpojím to, natankuju a budu pokračovat dál. Ono nevíš, když se mě to bude hodit. Nevíš, jak tam bude dál pokračovat, kde jaká mise, jaký úkol. Pak by mě to mohlo třeba mrzet. Když už tady kolem toho pojedu. Tady vidím ten brdek, tam se mě zase zaseknou ty stupačky. Oni si mě zaseknou už možná tady. No, richtig, ty brďo. Ale tady si poradím. To chce prostě, jo, trošku to tam dře. Zaber. Tak a už to je venku, už to je. A tady bude ještě jedna teda ta. Ještě jeden ten brdeček, tady se mě zase zaseknou ty stupačky. Ach jo, no to už prostě vidíš, jo. Tady se mě zasekne celý ten návěs, jo, aby to nebylo tak jednoduchý. Tak pojďme to táhnout. Ale jeď, ještě kousek. Tak počkej, tady to bude chtít trošku jinak.
Takže takhle. No, hele, tady to je asi trošku komplikovanější. No, tady jsou dvě varianty. Můžu to odpojit. A takzvaně posunout dál, jo. Nepůjde. Tak, pojďme teda pak musím jít zpátky. A uvidím, co se stane, když to... Jo, tak teďka mě vylítlo auto úplně do vzduchu. A už zaber. A teď to půjde. No, jasám, to chtělo tady toto jenom. Tak, a je to. A je to, hele, nakonec jsem se z toho taky dobře vykroutil. Vypadalo to trošku jako, že by mohla být komplikace, ale ono někdy tady to odpojení, zapojení prostě pomůže, no. Tak, stůj kamaráde, teďka odpojit. Půjdeme tankovat a, pardon, půjdeme tankovat a pokračujeme dál. Máme dotankovaný a pomaličku sjíždíme k železničnímu, ty bláho. Tady dolů k železničnímu přejezdu, toto je celkem dost prudká zatáčka, ta mě trošku překvapila. Toč. Ne, to už nevytočí, pardon. A teď už to dáš. Jsem si myslel, nedáš. Teď? Tak. Takže toto na mě překvapilo, že tady je taková prudká zatáčka, to jsem neodhadl z té mapy. No, máme dotankovaný a uvidíme, jaká bude tady cesta nahoru, ale jestli to bude jako ta ledovka, tak budem potřebovat prostě pomoc. Ole, tak to se tam nevlezeš, nebo co? No, vypadá to na ledovku, kamaráde, vypadá to na ledovku, tam to bude potřeba asi Tatru. Tam bude potřeba asi Tatru. Tady to můžu takhle jako takhle stříhnout, to jednoznačně. Už jsem se lekl, tyjo, že se na tom zasekne. No a tady to teda jako bude ještě zajímavý, no. Já tu Tatru mám kousek, takže nebude to problém. A vidím, že toto bude problém. Tak pojď. Jedem. Tam je ten přívěs, ten návěs trošku zaseklej. Na něčem. Takže pojďme takhle. Tak, to bychom měli. Tak, toto ještě zkusme trošku popojet. A jak říkám, no, toto asi nevyjedem. Tak, hele, dostali jsme se tady z toho. Uvidíme, ale... Teď mě to samozřejmě bude snášet, jako nebo stahovat na tu pravou stranu. Nic, hele, tady uděláme, hnedka vytáhnu tu Tatrovku. Tak. Paliva máme dost, všecko je, takže opravdu to jenom chce. A už je to kousek, jo, my jedeme tady do toho, do té fabriky. No, tak zaber, holka. Zaber. A pardon. Takhle. Ten zvuk, ty brďo, to je prostě, jak ona zabírá tam ty kompresory, nebo co to je super. Tak, zaber.
No, tady, no jasný, ty nejsi stavěná do toho, chápu. Tak. Problém je, že se musím nějak dostat před toho... Jak on se jmenuje? Zigze. Tak jo, tam jsem se dostal dobře celkem. Tak, OK. Takže jsme tady. Stůj, holka. Stůj. A je teďka otázka, jestli já to opravdu nepřeto. Vyměnit auto. Odpojit přívěs. Uklidím ho tady někde na straničku. Se mě tam zahákl, nekecej. A zkusím to dojet s tou Tatrou. Tak, vypnout motor, vyměnit auto. No ta to musí prostě zvládnout, tak jako na co by měla jinak ten vysoký návěs, závěs, ona myslím nemá ani nízký, když by si potom tady s takovýmto nákladem neporadila, jo. To bych pak... Pozor. Tak. Jak příliš daleko? Tak, to je ono. Tak, teď je... Stůj. Tak, pojďme na to. V pohodě. Jo, ona to odveze. To je silák. Tak jo. Hele, dobrý, ještě, že jsem ji tady měl, z minula. Já jsem s ním vlastně tu raketu táhl, že jo, nahoru. A takhle je to teda lepší, než to táhnout za tím zigzem. Čerta starýho, toto bylo hodně naklopený doprava. Tady je prostě bez těch řetězů, tak už letíš dolů. Tak chlapi, otvírejte bránu tady vrátnej. Vezeme vám nějaký roury, nevím na co vám to je, ale vezeme vám to. Prej to potřebujete. Tak, šup, a máme to hotový, co to bylo, záchranné lano, ještě tam teda jsou nějaký, jste mě psali na tom Discordu další úkoly, který budu muset splnit, než se posunu tam dál. Hele, dívej, mrkneme se na to, kam to vezu, semka, už to vidím, tady máte nepořád, jo, tady to chybí ty roury, dívej se, teď se to postaví. Tak, vykládka, a je to, 12 500 peněz a 1610 zkušeností. Vypnout motor, pojďme se podívat na to, co jsme dělali. Tak, já vlastně tady, abych mohl udělat zážeh, jo, když jsme u toho, mimo jiné, tak potřebuju mít dodělaných několik zakázek. Jedna z nich byla právě tady to, co jsme dělali, teď nevím, jak se to jmenovalo, a pak je tady ještě blok Gamma, tak jak jste psali. To znamená, já kromě toho, že budu muset splnit asi tady toto, ne, tady už mě bude stačit jenom ten blok Gamma, což je blok Gamma, musím, proč se mě to furt tady posouvá do prčic. Musím mít prázdné pilnice, obnovení továrny, jarní úklid a blok Beta. Abych mohl mít blok Beta, musím mít blok Alfa. A blok Alfa musím mít prázdné pilnice, obnovení továrny a jarní úklid. Takže to bude tady, jo. Jarní úklad, to mám, jo, takže to tady ten Alfa. Nemám prázdné pilnice, obnovení továrny a jarní úklid. Prázdné pilnice, obnovení továrny a jarní úklid, ale to jsem všecko měl. Jo, takhle, to nemám, aha. A abych to mohl dělat, tak musí mít pevná půda. Jo, tak to budu dělat příště. OK, to je takový zamotaný, že jo, chápu, teď jsem se do toho trošku zamotal i já. To nevadí, hele, my máme další čas odvrženou, myslím si, že to šlo dobře, akorát nevím, co tady budu dělat teďka s tím
Návěsem, nedá se to tady, není tady půjčovna přívěsu náhodou, není, no, uvidíme. Já to tady někde zaparkuju a třeba se to ještě bude hodit. Každopádně, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, napište, jak jste jeli vy, případně i jak plánujete jet, no a uvidíme se u další epizody. Mějte se fajn a zatím, čau.